Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude video, o který jste si hodně psali a to je moje péče o pleť. Jak víte, tak já hodně teďka trpím na to akné, pořád se to nějak nespravilo po té, co jsem vysadila antikoncepci. Tak je to takový teďka horem dole, vždycky jednu chvíli to mám jako lepší, pak se to zhorší. A je to takový prostě střídavý. Ale teď mám pocit, že teda jako to se začíná konečně trochu lepšit. Že už to není tak hrozný, že už jako můžu doma fungovat i bez make-upu, nebo jako já o víkendu si make-up vůbec nedávám, když teda nikam zrovna třeba nejdeme, to se snažím jako si vůbec nedávat, ale už se tak jako neleknu, když se kouknu do zrcadla, už to není tak strašný, už to jsou jen spíš takový jako flíčky, než vyloženě úplně jako nějaký hnusný akné. Vždycky mi to hodně vylezlo i spod make-upu a teď si myslím, že už jako se to fakt lepší, že už to není tak strašný. Ale kde teda mě to trošku štve, je teda hodně na krku, kde mě to nikdy nějak extra netrápilo a teďka to tam mám nejvíc, nevím proč se mi to přesunuje takhle dolů. Třeba se to jako postupně bude posouvat, až to úplně jako odejde. No tak uvidím, ale už se to taky začíná jako lepšit, protože možná se mi to stávalo z toho, že jsem si vlastně během dne furt tak jako nevědomky šahala jakoby asi špinavýma rukama třeba na krk. A pak se mi tam dělalo to akné, takže teďka se snažím fakt jako nešahat si během nějak na ten obličej, byť se to občas nevědomky třeba stane, že tak jako podepřu ruku, nebo furt si tady někdo tak jako z nervozity třeba takhle to otíram. Ale snažím se to teďka jako nedělat a opravdu se to začíná lepší, takže to třeba bylo tím. No, takže co dělám prvního ráno, je, že si vezmu teda můj micelární vodu, používám tuhletu od Garnier, hezky vyčistí, fakt zbaví zbytku make-upu a ráno právě hezky dočistí pleť po té noci, co tělo může všechno vypotit, během noci to je hodně. A používám normálně na vatový tamponek, všechno si to vyčistím. A ráno používám pod make-up tenhle ten regenerační pleťový krém od Bione, který je úplně super, je takovej hodně tekutej. Je hodně tekutej, takovej fakt jemnej, vůbec ne, jako není těžkej, ale přes to úplně hezky hydratuje a i pěkně voní. Je taková zvláštní vůně, ale stačí ho fakt trošička a úplně máte krásně regenerovanou pokožku. A je v tom teda med a propolis a je to teda bez parabenů a silikonů a je fakt super a pod make-up je fajn, že nemám během nějak jako pocit suchý kůže ani takhle, třeba už, když už je zima, tak tenhle ten je super, můžu doporučit. Večer, když jdu do sprchy, tak používám na odličení moji stálici a to je Garnier, tenhle micelární gel, který fakt zbaví veškerýho make-upu, i řasenky, vlastně tak nějak jako všeho a potom dočistím znova tady tou micelárkou ještě. A teďka nově zkouším, přišlo mi na vyzkoušení tahle ta přírodní voda a je to růžová voda. Je to ze stránky parfumplus.cz a zatím jsem ho použila teda dvakrát. Ta vůně mi teda hrozně vadí, já nemám ráda vyloženě takovou tu silnou růžovou vůni, takže na tu vůni si musím teda hodně zvyknout, ale mělo by to hodně jako regenerovat pokožku, takže na to akné si myslím, že to bude dobrý, mělo by to i hydratovat, takže to si pak nanesu ještě na tamponek a vždycky jsem si to takhle jako otřela ten obličej, takže uvidím, co to udělá, jestli to bude mít nějaký rozdíl třeba na to akné, takže až po dalším vyzkoušení mám řeknu. A poté teda přichází nějaká ta hydratace a na to používám teďka úplně nejradši, tady v těch jako zimních měsících jsem si teďka oblíbila tady tenhle ten krém z lékárny a je to Excipial, je to na hodně suchou pokožku. Takže já tohleto určitě nepoužívám přes celý obličej, protože to bych zase jako úplně moc zatěžovala. Používám to jenom na tváře a přes oči, tam, kde nemám akné. Protože přesto bych to asi nanášet úplně nechtěla, že to je hodně mastný. A fakt to úplně skvěle hydratuje. Pokud máte i na těle kdekoliv nějakou suchý místa, třeba lokty, tak tohleto to tak nádherně hydratuje. Takže to používám na tváře, přes oči a mám úplně tvářičky jak dětskou prdelku. Pak tohle je úplně úžasný krém a ta vůně je taky nádherná, taková krémová. Fakt je taková typická krémová vůně a mě to teda hrozně voní. Takže fakt pokud máte v zimě takový nějaký suchý místa, nebo možná je to i dobrý na
exém, no nevím, nevím, to zase nechci kecat. Je to kožní přípravek k ošetřování velmi suché a citlivé pokožky, masťový základ pro individuální přípravu léčiv. Jako je fakt skvělý. A nebo to střídám ještě tady s tím mým nejoblíbenějším krémem, kozí mléko noční krém od Žijaji. Ten je můj oblíbený už několik let a každou zimu si ho kupuju. I když letos nevím, jestli si dokoupím nový balení, protože používám ten excipial a jsem s ním strašně spokojená. Takže buď používám ten, anebo tady to kozí mlíko. Nebo to ještě občas zaměním ještě za nějaký přírodní olej, ať už je to třeba nějaký ten arganovej, ale teďka přes zimu, kdy je ta pleť hodně taková jako náchylná a suchá díky mrazům, tak je super tady tenhle ten opunciový olej, který je fakt jako takový hodně mastnej a fakt tak skvěle hydratuje, vsákne se do pokožky, vyživuje, no a je úplně úžasný. Tenhle ten je teda od Sagrada Natura, ten mi jednou poslali na testování a je fakt skvělý, jako všechny ty jejich olejíčky. Ale tenhle ten mám momentálně jako nejradši, když je ta pleť hodně suchá, v letě teda ne, že to jsem pak úplně mastná, to je hrůza, to nechcu, ale na zimu je úplně skvělý. Potom, co používám teda na akné, na zbytek pleti teda, na tváře si dám ten excipial a na čelo, tady kolem nosu a bradu a ten krk používám tady tenhle ten Skinoren krém, který je na akné a já nevím, jako když je přestanu používat, tak se to zhorší a když ho používám, tak jako je to furt stejný, tak já nevím, jako, ale asi nějaký ten účinek tam bude, ne že by se to úplně lepšilo. Spíš to tak jako zachovává to, že se toho nedělá tolik novýho. Tak asi k něčemu to bude, ale úplně jako odvařená z něj nejsem, tak jako už ho chci dopoužívat, už tam toho nemám tolik. A uvidím, co vyzkouším místo toho. Když tak mi poradíte, který krém je bude třeba na akné, místo tady tohohle. A pak, ještě když mám třeba nějaký takový hodně bolavý pupínky, tak používám tenhle ten 100% tea tree olej, je z lékárny a ten je naprosto skvělý, mě teda hrozně i voní, je to tak, ono to tak smrdí, až to tak hezky voní, je to strašně takový jako aromatický a je jako třeba si na to zvyknout, protože ten odér je takový hodně pronikavý, ale mě to třeba voní a ty pupínky se potom tak krásně hojej, ani se netvoří tak jako rychle, vlastně se tak jako pak vstřebají a hezky se zahojejí, takže tohle to doporučuju na ošetření akné. Pak si dvakrát týdně dělám ve sprše peeling a momentálně používám tady tenhle ten od Avonu, který je takovou mou stalicí už několik let a hrozně ráda ho používám. Je to teda 3 v 1, maska, peeling a jako čistící gel. Já ho teda používám jenom jako peeling. Masku už ani ne, ale ono je v tom právě taky možná nějaký ten tea tree olej. Já teďka nevím, ale něco takového tam je, protože jakmile to na sebe dáte, tak to začne tak jako pálet, že to je něco jak ten tea tree olej, právě že to je takový chladivý hrozně a je to hrozně příjemný na tu pleť. A i to hezky zbaví od umřelých kožních buněk a jako jsem s tím hrozně spokojená, fakt ta pleť je potom tak jemná a právě taky se rychle zbavíte toho akné tady u toho. Protože ho vlastně tak jako obrousíte, pak to nanesete tady ty přípravky a ono se to pomalu vstřeba. Ježiš, mě to teče voda. No, ale je to super a taky to hezky voní právě po nějakým tom tea tree, si myslím, že v tom bude nějaký takovej mentol nebo tea tree olej, něco takového. No a pak oblíbená maska, kterou si jednou za čas vždycky dám a na akné je to právě taky úplně super, nebo celkově na pleť. Vytáhne to z pleti fakt hrozně moc nečistot, úplně to vidíte, jak to leze z těch pórů. A tahle maska je naprosto úžasná a je to tady tahleta od Salosu a je to francouzský bílý jíl, je to fakt čistě přírodní a vlastně je to 100% ten bílý jíl, nic jiného, žádný přísady v tom nejsou, takže naprosto skvělá věc pro vašu pleť a fakt to úplně vyčistí, to vidíte hned potom, jak už jdete blízko, jak tam jsou prostě takový jako úplně jako tečičky, který to vytáhlo. Takže tohle to fakt doporučuju na očistu pleti a je to úplně skvělý. Akorát jsem fakt úplně, jste jak v sádře, jak vás to úplně stáhne, ono to uschne, pak to začne teda opadávat, takže to tam musí být fakt jako určený čas, jakmile to tam máte díl, tak už z vás padá vomítka. Takže je to tak na těch 15-20 minut,
takový nejoptimálnější čas, kdy to teda jako jít smít. A potom máte pleť taky úplně úžasně vyčištěnou, hebkou, prostě úplně pecka. Takže tohle to je teda celá moje pleťová rutina. Já doufám, že se vám video líbilo, že jsem tak řekla všechno, co jsem chtěla. Kdybyste měli ještě nějaké otázky, tak já vám ráda odpovím do komentářů. Když tak mi doporučte třeba taky nějaký dobrý krém na akné, který pomáhá ještě místo tady toho skinhardenu, protože z toho nejsem úplně odvařená. No, takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!